Take my heart and bend it.
oczy. Uśmiech w twarzy, ostanka, co podziwa, że zázrak nowy czeka na twoje kroki ke dveří, każdej uší. Ja tomu jeszcze nevěřím. Tehdy padá deszcz, ty jsi řekl, że mnie chceš, że ci scházím. Z oblaku se ten chlap ve fraku do mě zbláznil. Náš pohled do očí, když jiskra přeskočí, těžko se skrývá. Láska na míru, smutek je modý tvou.
večer, dámy a pánové, samozřejmě pomaličku jsme se dospívali k té půlnoci, já nevím, kolik je hodin teda přesně. Kolik? Za 3 minuty. Za 5. Já doufám, že DJ to tam má odpočítaný. Za pět. Já doufám, že DJ ví přesně, kdy má pustit ty naše hodiny odbíjecí. Takže dámy a pánové, pomaličku si připravujte šampaňské, pomaličku si připravujte skleničky. Já nevím, Roxanko, jestli ty sama máš návod, jak nejlépe otevřít šampaňské. Rychle. Vždycky hrozně moc bojím. Holky už jdou mezi nás, dámy a pánové, potles pro děvčata. Eva Pilarová, Víra Špinarová, Helena Vondráčková. Jsou to české divy. Ty jsi taková píča. Vím, že to není voda. Ona je teplý totiž. Vypadá to jak divně. Vynásete nějak holky to, co? Podfouknout. A navodit. Ale každopádně, drazí přátelé, my jsme moc rádi, že jste opravdu nelenili a dali jste na nás po celý rok a nebáli jste se přijít sem do Rikatáda s námi společně oslavit ten starý nový, teda starý rok a oslavit ten nový rok. Takže každopádně, dámy a pánové, my si toho moc vážíme a děkujeme vám za naší a za vaší přízeň po celý rok. Děkujeme moc! A samozřejmě, já nevím, co říct vlastně na závěr vůbec tohoto roku. Ano, Helenko, ty jsi taková stará na šplety, víš jak na to. Takže, vážení přátelé, já jsem vás ještě nepozdravila, tak ještě jednou krásný dobrý večer ve starém roce. Se starýma zdrápaninama, protože v tom novém roce už jim vidíte všechno jenom od Matela. To od Motola už vidíte celý večer, ano. Takže já jsem také ráda, že jste přišli. Jsem ráda, že holky tady šlapaly tu první část jako hodinky. Úžasný, prostě Čiči Tornádo, Roxana Primeri, Paloma Eiffel, úžasný záskok, viď? Dobrý předskokanky jsme měli, vy. Takže já miluju tyhle ty předskokanky, protože... Heleno, nedělej za gorku. To dělala Pilarová. Takže to je všechno, co jsem vám chtěla říct, já jsem ráda. To je Silvestr, prosím, tady dneska může každý dělat cokoliv. Skoro. Jinak jsem chtěla říct, že my teda jediný umělkyně tady dneska máme speciální ročník Sacka 2030. To se ještě neurodilo, takže... Každopádně, dámy a pánové, my jsme pro vás opravdu měli v té druhé části vymyšlené krásné dueta. Jediný duet se trošku nepovedl, Hanka se zapomněla, ale to nevadí. Zasekla se, prostě Hanka netušila. Máš tomu něco říct? Ano, Hanka si udělala rytmus dvakrát a stačilo jí to, protože jela za Štefanem. Ale i přesto všechno velký dík Evě, že to zvládla i za Hanku. Ale já nevím, jestli ten čas ještě pořád má. Můžeme jít za... Tak pusťte to ťukání. Jo, ještě pořád. Takže 2 minuty. Takže, drazí přátelé, já myslím, že teď by se docela hodilo vám opravdu ještě jednou poděkovat. Já doufám, že se bavíte. Bavíte se dneska večer? To je super, protože my s váma taky. A já nevím, jestli chcete teda po půlnoci, aby jsme skončili, nebo... Bude se dneska pařit až do rána? A kdo to všechno zaplatí? Mě to je v celku jedno, já už mám kalhotky vlhký tečka. Já jsem připravená, vážení přátelé. Já jsem připravená na to, že mají stravenky. Bude se lížovat. Minuta! Takže dámy a pánové, už nám to odbývá. Čičinka taky ještě nic neřekla. Ona se větrá. Každopádně, dámy a pánové, za chvíli tady máme nový rok 2016. Já doufám, že bude ještě lepší než ten loňský a že se ho všichni společně užijeme. Takže vám přejeme hodně štěstí, hodně zdraví a hodně sexuální svěžesti. Ať vám to pořád tak stojí jako doteď. Takže dámy a pánové, pomaličku se to blíží. Připravte si ty šampíčka. Mám se těšit, těší se. Jo! Dámy a pánové, nový rok je tady! Tak holky, líbačka!
Bude opět třetí část, takže se na vás moc těšíme a vás